Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa. Na dnešní video jsem se docela těšila, protože to je rozbalování dalšího Glensboxu. Poslali mi ho teda na vyzkoušení zase. A zase jsem strašně ráda, že mi to teda nabídli. Já jsem mohla teda se ho vyzkoušet, protože tam jsou vždycky takový super věci. Zatím teda tam, doteď tam teda všechno bylo úplně bezvadný. No a oni právě, já jsem doufala, že to přijde v pátek před dovolenou, že to v pátek fakt dojde. Mělo to došlo až v pondělí, takže já jsem celý den musela čekat na to, až se to budu moct rozbalit. A fakt jako, mě tam všude vyskakovala teďka videa Glensbox, takže jsem musela, ne, nesmím to vidět, nesmím se kouknout, protože já chci překvápko. No, takže jdu konečně rozbalovat. Tak co si pro nás připravil tento koncert? Takže jako první, je tady od Dermacol Aroma Ritual Refreshing Liquid Soap. Je to osvěžující tekuté mídlo s vodním melounem. Ježiš, já miluji vůni melounu. Vypadá to teda takhle, mně se to balení teda strašně líbí. To je fakt nádherný. Takový serinem šetrně čistí pokožku vašich rukou. Je to na ruce, jo. Já bych se s tím nejdučí jako uměla úplně jako sama. Vážně. Je to jen na ruce, no. No tak, nevadí. Tak to dáme na ruce, aspoň budu hezky vonět. Si jen čuchnu. Že bych to chtěla na tělo, kurňa. Oh, bože, to tak nádherně voní. To nechci na ruce. Vadí, když se s tím umyju? Můžu to zkusit. Jednou jsem taky použila nějaký mejdlo na ruce od Palmolive na tělo a nic se mi z toho nestalo. Že to nádherně voní, to mi přijde strašná škoda tohleto použít na ruce. No, voní to nádherně, takže tohle je úžasný. Dál tu máme. Juh, to je super, to jsem chtěla. Rexona Maximum Protection Antiperspirant. Je dvakrát účinnější, je to teda tady takhle. A já tady ten deodorant už jednou měla, to bylo kdysi, myslím, že ještě v Ladyboxu kdysi dávno. A byl úplně úžasný. A v té době jsem se nějak nevím, nekoupila, kupovala jsem si nějakou jiný, nebo jsem měla jich hromadu ještě další, ale ta Rexona byla fakt úžasná, protože to není to tuhý, vždycky si vytlačíte, kolik potřebujete a nádherně to vonělo hrozně dlouho, tak uvidíme asi i tenhle ten stres kontrol. Ukažte, že to bude vonět hezky. To voní tak jako hodně svěže. Ukažte. Bych si ráda něco. Jo, jak moc to budu muset vytlačit, asi hodně. Ukažte. Musím to vyzkoušet. To voní hezky, to voní moc hezky. To je příjemný, takže to je suprový, takhle to vypadá. Mně právě tady to hrozně vyhovovalo, když jsem to naposled měla a jsem fakt ráda, že to teda je tu znova něco takového a že to můžu vyzkoušet. Tak, co tu máme dále? Dále tu máme nějaký čistící prostředek proti mastnotě. Ježíš, to by měli poslat, to se mi fakt hodilo před týdnem, když jsem čistila kuchyň a musela jsem to trhnout pískem, protože jsem neměla žádný odmašťovač. Tak tohle to určitě vyzkouším, protože tam mám ještě nějaké věci, které se mi nepodařilo vyčistit, tak zkusíme si to. Kde je to na digestoře? Moment, dál, kde to je? Po použití setřete, nepoužívejte na průhledné umělé plochy, lakované nebo choulostivé povrchy. V případě pochybnosti vyzkoušejte přípravek nejprve na skrytém místě. Takže je to proti... No, tak to je super, to se mi zrovna fakt hodí, takže to určitě vyzkouším, protože za sporákem mám vlastně takový jako pultík ještě z linky. No a tam to fakt jako za boha jsem nemohla vydrhnout, protože tam jsou fakt takový jako už nánosy, jak to tam prostě furt cáká ten olej, tak to určitě s tím vyzkoušíme a uvidíme, dám ve vlogu vědět, jestli to teda je fakt dobrý. Je to teda nějaká značka Smeg Express a nevím, no, takovou značku teda neznám, ale určitě vyzkouším, uvidíme, dám vám vědět ve vlogu. Tak, další věci, co to je? Zabraňuje nežádoucím obarvení vašeho oblečení. Stop barvení. Já teda jako nikdy neperu barevný s jiným barevným. Prostě vždycky peru. Mě to tak vyhovuje, nevím, jestli to vůbec využiju. Co tam, co to vůbec vlastně je? 10 ubrousků. Ubrousky, jo.
to mi přijde takový nějaký divný. Já nevím, já neperu jako různý barvy zvlášť, vždycky peru tmavý zvlášť, světlý zvlášť, červený zvlášť a takhle prostě, když se mi to nakupí. A tak mi to vyhovuje, jako ty ubrousky asi nerisknu to. Aby se mi něco barvilo, že vypadala bílý s červeným, jak tady třeba ukazujou. Prostě to fakt jako asi úplně ne, to si nerisknu. Takže tohle asi nevyužiju. Nebo nevím, bojím se, aby to taky fungovalo, že jo? To člověk neví. Tady nějaká super věcička. Je tady šampon od Dove a je pro zničené a extrémně distressed. Vystresované vlasy. Moment. Ne, velmi poškozené vlasy, obohacené o červenou řadu keratin Nutri Complex vyživuje poškozené unavené vlasy. Vaše vlasy budou hladké a silné, jako nepoškozené. No, super, tak to budu používat třeba, budu to tak na střídačku používat s Milvou, takže to bude určitě super, protože mám teďka ten Ripper šampon, mám chininový šampon a ještě to budu střídat asi tady s tímhletím, já myslím, že s tím určitě jízhled pokazím, když si to jednohle s tímhletím umeju. A Dav šampony mě jako voní. Jo. Ježi, to je ještě nějaká úplně jiná vůně, nová. Voní to nádherně, super. No mám tady nějakou poslední věcičku, nevím, co to je, je to hrozně maličkatý. Něco od Show Velvet Smooth. Ježiš, co to je? Nějaký lak. Ale na co? Olej na nechty může obsahovat stopy ořechů. Olej na nechty. Ok, co s tím dělat? Jako můžu to použít normálně na kůžičku třeba. Olej pro péči o nechty je vyvinut tak, aby hydratoval kůži kolem nechtu. Zajistil jim péči, díky níž se vaše nechty udrží dlouho zdravý vzhled a lesk. Super, tak to bude bez toho. Třeba po oblakování, aby, když máte vysušenou tu kůžičku. Hydratuje a změkčuje kůži tím. Super. Tak, to bylo teda všechno. Já myslím, že úplně superově povedený boxík. Ještě tady na spodku není tady nic zahrabušenýho. Ne, vytáhla jsem všechno. Já myslím, že úplně super povedený boxík. Až na to, na tu věc na zabarvení oblečení, to mi moc radost neudělalo. To asi ani nevyzkouším, nevím, nemám tu odvahu. Ale jinak všechno jako se mi hodí, všechno superový, jako tady to jako asi použiju na tělo, zkusím to. Nevadí, já myslím, že neuškodí. Podle mě neuškodí, protože to mi fakt líto jako použít jenom na ruce. No, jinak teda ceny vám řeknu. Takže tohle to stojí 90 až 100 korun. Tohle 120. Tady to 90 korun. Rexona to stojí 160 korun. Tady ten miniláček 239 korun, no to mi přijde teda hrozně moc za takovou úplně miniaturní lahvičku. Nějak to nechci zaostřit, ale jako je to hrozně malý. To je jenom kolik? 3 ml za 239 korun, to bych teda fakt asi nedala. A ten Dermacol je za 60 korun, tak to taky není moc, to bych asi i za minulé co možná dala, ale je to fakt super, že na tě, protože to nádherně voní. No, tohle to je teda všechno. Boxík se mi teda zase hrozně moc líbí. Udělal mi radost i ten odmaštěvač, všechno vyzkouším, až na ty, asi ty ubrousky, to asi ne. Ale jinak všechno určitě vyzkouším, všechno mi udělalo radost, takže já myslím, že hrozně povedený boxík. Takže super, mně se tady ten glance box strašně líbí, protože jsou tam fakt jako dobrý věci, jsou tam plný balení, můžete zase zkusit něco nového. Fakt jsou tam jakože novinky, které jsem ještě nevyzkoušela, takže jako bezvaný, já jsem nadšená, já už jsem se hrozně těšila, až to rozbalím. Tak, tohle je teda celý video, doufám, že se vám líbilo, že jste třeba taky Glance Box vyzkoušeli, protože já myslím, že toto jako stojí. Já, kdyby se mi neozvali, tak si ho asi objednám stejně sama, protože je fakt super. To za mě je fakt jako top. Jako, myslím, že tohle to fakt za to stojí. Vemte si, že ten box stojí nějakých 350 korun. A jo, a už jenom tohleta jedna miniaturní věc se jede za 239, takže jako se vám to skoro vrací, fakt jo, vrací se vám to. Tak, tohle teda celý video, těším se s váma zase u dalšího, mějte se krásně a zase příště, ahoj!